Zdarec lidi, tady Wolf5.cz, možná se divíte, že tady mám jenom úvodní obrazovku, ale ničeho se nebojte. Já jenom chci oznámit, že dneska jsem mi Minecraft updateoval na verzi 1.4.4. Co jsem o tom tak nějak slyšel, tak 1.4.2 byla zabugovaná dost, takže prej v 1.4.3 se snažili ty bugy odstranit, přidali tam, co si pamatuju, takže snad trapdoory jdou dát na half bloky. Jinak toho moc, jo, ještě že voda by neměla zabírat half, ty trapdoory a tak, ale prej ta 1.4.3 byla taky dost zabugovaná, takže tím pádem udělali 1.4.4, která prej nic nepřidává, ale jenom řeší bugy. Takže jdeme na to. Tak teď asi nic nepoznáme, takže to je stejně jedno. Takže já jsem tady minule dával ten enchanting table, ten jsem za kamenou dal pryč. Já jsem to tady ještě tady trošku o jeden blok doprava rozšířil, protože dneska se chci vrhnout na ty dveře. Za kamerou jsem teda těžil, tam jsem si přidal ty reedy, vlastně co vyrostlo, tak jsem to zasadil dál, jak vidíte, tak je, dal jsem pod ně písek, podle rady, za ní díky, jsem nevěděl, že na písku to roste rychlejš. Asi dvakrát jsem sklidil farmy, rozmnožil jsem krávy docela hodně. Tamhle slepice, tam mám ještě XPčka, tam pro ně si skočím. A vám se skočím rovnou. Natěžil jsem nějaký dřevo za kamerou, něco málo. Udělal jsem si, pojďte XPčka, pojďte. Udělal jsem si další lesík, tamhle nahoře, za barákem, abych nemusel pro to dřevo tak daleko. Tak, tady dole našel jsem asi další troje diamanty. Na ně se zatím, jako, můžu vám je ukázat, abyste mi věřili, a já si myslím, že mi věříte. Doufám v to. A podle mě není nutný, abych tam teďkon chodil. Takže, co já chci? Já chci ty dveře. Chtěl jsem tady udělat tu stěnu z knihoven, to uděláme později, zatím to uděláme nějak provizorně, že se tam ty knihovny pak dodají, já hlavně žádný nemám. Já jsem si tady udělal pár knížek, tady jsem si přesunul ten enchanting table, udělal jsem si pár papírů, já nemám kůže, proto jsem množil tolik ty krávy, takže dneska, jestli to stihnem, hele, tamhle buk, no, to je spíš, že, no, tenhle buk asi furt není opravený, no, jak tak koukám. No jo, no, to je jedno. Dneska asi zkusíme pak ještě trošku vyvraždit krávy, abych měl kůži. A teďkon, co potřebuju. Natěžil jsem si nějaký redstone a připravil jsem si 12 sticky pistonů, 6 repeaterů, jednu páčku, 8 redstone torčky snad potřeba nebudou a nějaký si vezmu. A aspoň 2 stacky redstoneů. A jdeme na to. Ty dveře, já už jsem si je dělal v Creativu. Já jsem je dělal i na jiný projekt totiž. Počkej, to tady můžu nechat klidně. Tak, dveře pryč. Já jsem si to dělal na jiném projektu, jako na osobním světě. A tam to, tam jsem s tím měl trošku problémy, ale tady snad doufám nebudou. Takže já potřebuju tady místo. A to tady vykopu celý. Potřebuju 1, 2, 3, 4, 5. Jo, takže tady to odstraníme, ty dveře. Tady hol to budeme muset asi o jednu nebo o dva šoupnout doprava, ale on by to nemělo vadit, protože tam je stejně zatím jenom skála. Jo, a tady mám děuru. A to by vadit nemělo. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Tady se možná vojde moc. Ale to nevadí. Pata v trapu, ne, ty se vrať, ty tam pojď. Tenhle ten obvůdek, ono to není moc složitý, ale vlastně něco podobného bylo
Já jsem si to teda udělal potom podle sebe, nevím, jestli to má někdo taky tak, ale vím, že dřív House z Microboxu, když dělal své videa redstoneový, tak tam tyhle ty dveře měl, akorát tam měl ještě vychytávku, že spod nich se pak vysouval blok dopředu jako ze schodama, že to měl vyvýšený. Mně to bude stačit takhle pěkně, jak se tomu nadává, v rovině. Takže jo, já tady budu. Takže to dáme. Dva pistony takhle. Teda čtyři takhle. Další budou takhle. A takhle. A teďkon. Potřebuju se podkopat tady dolů. Jo, tady budu potřebovat táhnout redstone signál tudy. Jo, takže já tam budu muset. Jo, já tady musím udělat něco dolů. Jelikož... Počkej, tohle odkopu. Jo, a tohle nemůžu. Takže počkej, tady to bude trošku jinak. Tady to bude takhle. Takhle, to pak časem, to potom až budu dělat na sklepě, tak to zakraju. Takže já tady budu potřebovat se dostat nahoru. A to udělám. Čekat, tady budu potřeba dostat nahoru. Jo, a já to musím udělat. Kurník, já to mám trošku zmatený. Tady každopádně musím odstranit strop o jeden blok. Protože já jsem si nahoře přidával jednu vrstvu hlíny, abych to měl schovaný. Takže ještě uvidím, jak můžu vysoko. Myslím, že ještě jedno patro určitě bych mu, ještě jedno patro budu určitě potřebovat, abych mohl nahoru. Já doufám, že se mi to tady krásně povede. Tak, tady na této straně. Kurně, ale jsem tam skákat neměl. Ale to nevadí. Tak na této straně mám rezervu, což je dobrý. Tady na té straně ji nemám, což není dobrý. A počkej, já jsem si nevzal bloky na design, protože ty budou taky potřeba. Jo, a těchto moc nemám, takže si udělám. No, teda jich tolik potřeba nebude, ale přece jenom něco do zásoby. Takže, venku je noc, venku je skeleton. A to mě vůbec netrápí. Tak, já bych to chtěl dneska udělat, ty dveře. Tady dáme prozatím, aby to bylo... Ne, to tam zatím dávat nebudu. Takže, já si podívám na obrázky. Protože jsem si to tisknul z toho takhle. Jo. Aha, tak to jo, no, tak to já mám tady málo místa. Takže jo, já to budu třeba takhle. Tak. Protože tohle ještě musí pryč. Takhle, takhle to tam mám. Tím pádem tady to nepotřebuju a počká, už tam začnu tahat ten redstone. Takhle, tady to nepotřebuju. A bude to. Takhle ne, já to potřebuju. Takhle, teď potřebuji repeatry. Tak,
ty dám na největší zpoždění. Tady potřebuju jeden. Jo, takže to šoupnout budu muset a dokonce o dva, takže to nevadí, to se nějak protáhne ta chodba. Tady to potřebuju takhle. Jo, tady nahoru potřebuju už tyhle bloky. Jo, a jak jsem říkal, potřebuju to ještě o jedno zvednout a je to dobrý, protože tam místo mám, ale určitě jakmile bych se prokopal o další blok nahoru, tak už by to tam nebylo. Takže tady bude sranda, až mi nahoře někdy bouchne creeper, takže mi odhalí nahý redstone. Tak, tady to potřebuju takhle zadělat. Jo, a ještě potřebuju tady. Jo, a potřebuju to. Takhle. Jo, takhle. Nebo jako ještě čtvereček, tamhle to bude pokračovat na druhou stranu. Tak, takže tahle půlka by měla být zapojená. Jo, není. Takhle. Takhle je zapojená. Tak. Já doufám, že mi to tady bude dobře pak šoupat s blokama. Tak, teď uděláme to samý na druhé straně. Takhle, takhle. Takhle. Tady dáme zase dva repeatery, který budou zase spoždění na maximum. Tady dáme jeden. Tady dáme takhle. Jo, a tady povedeme signál, který ještě pak dole musím spojit. Tady to spojený je. Ten redstone nahoře mi zajistí, aby se po vysunutí těch zadních bloků z pistonů tyhle ty se vlastně vysunou sem a aby se vysunuli dovnitř, tak mi zajistí ty horní redstony. Tak, teď to musím natáhnout nějak fikaně tady dole, aby se to spojilo. Akorát teď budu mít někam, musím někam chytře vyvíst páčku. Tak, tady abychom nestráceli, on by to nemělo ztrácet. Tak. Tak, to by bylo. A já potřebuju někam páčku. A dejme tomu, že ona by byla dobrá klidně i takhle tady na zemi. Dejme tomu, tady by byl stable. Tady ta stěna by byla z toho, z knihoven, a takhle v rohu v těch knihovnách by byla páčka. Tady table, místo, místo, páčka. Tak, takže tady dáme páčku. Ke který já ještě musím vyvíst. Já si tady udělám díru. Jo, a to jsem udělal chytře, takže tohle musím dát pryč. Takže takhle, tady si udělám stupínek. Tak, takže páčka je tady. Takže ono to zase tak hrozný nebude. Tady prostě to budu muset pak schovat jenom. A páčka, teď by to mělo napájet, teď by to mělo být dobrý. Tak se... Super, funguje to. Jo, sice to bude takový zpožděný, ale funguje to. Takže teď si to ukážeme. Jak by to vypadalo, prostě kdyby tady jenom na zemi byla nějaká přiblblá páčka a někdo za ní zatáhl. Tak se najednou otevřou dveře, otevře se děura a je, tyjo, kam to vede? Takže super, no takže super tohle není. Tady máme problém nahoře. Aha. Tady máme probléma. Ono mi to nedává správně ten vršek. Ten vršek má nějaký špatný spoždění. Ty bláho. No jo, ale jak já to... No, to jsou ty problémy. Tohle nastává, když se to nepovede. Pečka, já kdybych dal... Tejo, to je na palici už. Ten sporek je dobrý. Takhle to jde krásně zpátky.
Ale jak to, že jdou rozděleně? Tady ten prostě ten vršek. Ten vršek je prostě... Počkej, vršek. No jasný. Tak počkej, já tady zkusím nastavit jedno zpoždění. No, podle toho... No, je to furt. No jo, teďkon to třeba půjde, ale bude se to blbě zasouvat. Jo, jasný. Takhle ne. Jo, jo, to jsou problémy. No, když si to postavíte jenom na tom, na... jak se tomu nadává? Na rovný ploše, tak... tak je to úplně jiný, než když to máte do něčeho zakomponovat. Jo, navíc tady to je prostě... Oni se... Tenhle ten, proč se vysune dřív, kurňa? Za to může tady to, ale proč? Tam dám zpoždění jedno ještě, tak ono to už... Tohle je blbě už, to je divný. Jo. No jasný, to je špatně. Tam právě nesmí být žádný zpoždění nahoře. Ale tady je problém s tím, jak se ten... Jak se ty... tyhle ty zadní vrchní zmetky... Jo, že se vysunou dřív, ty parchanti. Ale jenom ten vršek. To je divný. Já už vím, to mi dělá tady ten redstone podělaný. Jo, jo, já už to vidím. Už to vidím. Takže to musí být... Ne, takhle ne. Takhle to musí být, jasný. Už to vidím. Nesmí se to dotýkat toho blbýho pistonu. Jo, jo, tak tohle jsem si... No jasně, já jsem blbý, já to mám tady i na obrázku a já to tak neudělám, ty jo. Dobrý, tak teďkom by to mělo fachat normálně. Takže? No tak takhle ne teda. Ten pravej funguje dobře, ten levej tady si za mě dělá srandu. Počkej, tak to musíme vyřešit. Ne, ty jo. No jasný, rozbíj mi krumpáč, mám jich dost. Co tady je blbě? Co je tady blbě? Co je tady blbě, chci slyšet? Já vím asi, ale já nevím, jak to napojím potom. Jasný, tady by to bylo dobrý, kdyby to bylo na tom, na koblu. Ještě. Jenže. Já ještě tady udělám díru a já ji tady můžu udělat, což je dobrý. A ji můžu udělat i tady? Nemůžu. Jo, můžu, já to tam pak stejně zadělám. Takže počkej, já potřebuju... Tohle pryč. Tak, a jak to půjde teďkon? Bezva, teďkon to jde super. Takže tohle tam vrazíme a máme dveře. Jo, a takhle jsem to přesně chtěl. Tady je sice děura, ale tu zaděláme. Tak. Teďkon tady musíme upravit ještě vzhled. Bych to měl stejný s tou okolní místností. Tak. Tady to zaděláme. Tady to vidět nebude. Tady dáme jenom torčku, aby se tady něco nespavnovalo. Tady to můžu klidně už zavřít, tady to můžu zvednout, i když počkat, tady musím ještě protáhnout. Tak. Možná udělám i dřevěnou podlahu, jako to mám tady, aby to navazovalo. No to je paráda. Takže
tady torčku, aby jsme tady viděli, možná, no tam možná dám spíš glowstony. Ty tam budou asi lepší. Jo, tady je místa dost, takže tady tu chodbu můžu protáhnout. Tak. Asi jdu pro ty glowstony. Tady to stejně vidět nebude, takže to asi zaděláme nějak, potom ještě upravíme. Takže jo. No, to je dobrý. Tady fláknu to dřevo rovnou. Takže jo, jo, jo. Tak, pačka, tady to rovnou už zatočíme, protože tady to už není potřeba, aby to bylo vidět. Tak. Takhle to bude. Takhle to bude. Jo, a tady bude prostě... Já udělám... Jo, jasně, tady už je děura, tak, takže tady musím ještě protáhnout ten vršek. No jasný, no, já tam budu muset... Je, tohle jsem dávat pryč nemusel. Já tam budu muset dát ještě toho, nějakýho bloka nahoru. Bloka hlíny. Tak, tady flákneme takovýhle strop. Aby jsme se drželi takhle designu jako doposud. No, tam to prostě upravím, no. Budu muset terraformovat terén. Ještě kouda, ještě kouda, ještě kouda, ještě kouda. Jo, počkej, dobrý. Takže jo, já se tady napojím. Tohle odkopu. Takže ty dveře, já jsem se jich docela bál, protože dřív jsem s nimi měl docela problémy. Ne teda, že bych dneska nějaký nebyli, ale zvládli jsme to dobře. Tak. Jo, a ty tady nebudeš. A tady, tady taky nebudeš. Takže dveře máme, což je pecka. Nesekej se. Tak, tady flákneme. Torč, tady další. Je to tady trošku úzký, ale je to jenom chodba, tak co? Jasný. Tady to stejně budu muset nějak ještě udělat. Tady odstraníme tohle, protože sem přijde dřevěná podlaha. Takže jo, pojď. Tam dole to pak budu muset nějak upravit, protože tam čumí ten redstone, takže tam já... jo, tam je vlastně vyvedený ten můstek. Jo, počkej, já se chci dostat, ale přesto bych si šel pro dřevo. Tak, takže takhle. Takže já myslím, že dneska ty dveře, že jsme udělali kus práce. Ještě zkusím, no super, jsem skákat nemusel, to nevadí. Takže. Dneska ještě zkusím vyvraždit ty krávy. Nechám tam tak 4. Schovat. Protože. Table, takhle, takhle, takhle. Takže tady budou dvě. Tady bych mohl dát takhle dva. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tady budou tak... Ne, tady budou jeden. Tady bude jeden, takže bych mohl možná tu stěnu zkrátit. Když ne, to asi ne, ale prostě tady budou jakoby... Sem si dáme třeba květináče potom do toho kytky. Aby to bylo hezký, aby to bylo, já nevím, prostě... Prostě stoleček s kytkou. Co k tomu říct. No, tohle tady nebude.
To je úplně tak super. Takže jo. Takže já se to tady pouklízím. Začneme od dřeva, dáme tam dveře. Dáme tam surový, teda opracovaný, kecám. Tady dáme toto. Tak, tak. Tak. Kobl sem. Hlínu sem. No, ty torčky redstone jsem stejně nepotřeboval, já jsem to říkal. A jdeme vyvraždit pár kráv. Venku je pěkně, jíst nepotřebuju, což je dobrý. No jo, to taky sklidíme, to je taky bomba, super. A. Tak co krávy, jak se máte? Dneska to máte blbý. Dneska přišel den. Den je jako jatka. Pojďte, potřebuju. Hodně kůží hlavně. Dávajte, dávajte kůže. To je blbý, že na ty knížky jsou potřeba zrovna kůže. Tak aspoň budu mít dost masa. Jo, kolik mám kůží? 13, to je na 13 knížek, to je málo, já potřebuju hodně. Tak. Tak, tak, tak. Potvory, potvory. Já potřebuju aspoň udělat zatím 8 knihoven, abych si udělal ty... jakoby ty dveře a tu stěnu. Aby to bylo jako schovaný. Kůži, já chci kůži. 22, 23 kůže. 24. No, ještě. Dávajte kůže. Jak jsem těžil za kamerou, tak se si mohli všimnout, že mám už velký level. A nevím, jsem natěžil nějaký 24. A teda 34, teď už mám víc, to je z těch kráv asi. Ha? Davaj kůži. Kůži chci. Tak, kolik vás je? 2, 4, takže ještě ty to schytáš. Hodná dole kůži. Tak a slepice, vás je tady tak nějak moc. Vás si udělám prostě jenom maso a šípy. Masový vymírání, ty jo. Ty tady padají jak Němci do krytu. Tak, slepec taky udělám, zredukujem to taky jenom na 4. 2, 5, 4. Já vrať se. Takže jo, to by bylo. Máme 31 kůží. Takže já si jdu vypít maso. Budu se vychrápat, pak uděláme ty rýdy. Jo, já potřebuju uhlí. Ne, počkej, tady ho mám dost. Takhle. Vajíčka, těch mám až moc. Já se budu vyhazovat. No, potom zkusíme štěstí a nějaký si... Zkusíme si i... Z těch slepic, teda z těch vajíček prostě tam... Štěstí, jestli mi nějaký padnou. Počkej, jak já si rovnou udělám knížky z toho, co mám. Tak 19. Ani nevím přesně, kolik jich potřebuju. Ale dost. Bude toho hodně. Já už jsem zase na půl hoďce, tyjo. A furt bych něco dělal. Mně fakt ty půl hoďky nestačejí, tyjo. Ale to nevadí. Dneska jsme udělali aspoň ty dveře. Pro příště já si musím najít... Tento non z bažinu. Já chci ten květináč, já chci klej. A ten najdu jenom v bažině, pokud vím. Nebo že bych
navštívil, nebo... Jo, to taky musíme. V příštím díle, do příštího dílu já se nakopu asi hodně koblů. A půjdeme se podívat na vesničany. Protože vesničani obchodujou, že jo? Už od 1.3. A mohli by tam, no já si myslím, že asi ale díl tam mít nebudou. Ale to je jedno, můžeme je vyrabovat, takže. Budou tam mít, mohli by tam mít brambory. Co jo, takže jo, tak mi došly kůže. To je žužo. Jo, a konečně tyhle ty melouny taky udělat. Tu farmu. Čekaj, kolik mám knížek, kolik mám dřeva. Děláme už nějaký ty knihovny. Tak. Tak jo, kolik jich mám? 12. To je docela dost. A nevím, kolik jich přesně potřebuju. Abych měl 30-kový enchant, to se podíváme. Takže já ji tam zasadím. Ne, tam to dělám blbě. Tady už to nebude, že jo. Takhle. Jo, a tady to můžu schovat. Takže takhle. Jo, tady ještě. Jo, prdlajs 8. A jich potřebuju 10. Takhle. Stěna z tento nonců. A já tady ty dva můžu dát. To jo, jak jsem to počítal. Takže tady bude crafting table. A takhle kolem něj se krásně bude chodit. To je super. Takže tady dáme takhle ještě dvě. Já se podívám. A to mi dává 14. No tak jo, no. Co jsem to chtěl? Jo, tyhle bloky. Aha, já je tam měl, ty jo. Já jsem jantar. No nic. Takže to bude i symetrický, což je bomba. Já jsem vlastně zapomněl, že tím, jak jsem sem dával tyhle ty bloky, tak jsem tam měl přímo 10. A... Takže se mi to udělalo na 9, takže teď to máme takhle krásně symetrický. Což je bomba, což je žužo a což je i hezký. A pokud vím, tak ne, aby byl 30-kový enchant, tak není potřeba těch knihoven tolik. Že snad to stačí dát ještě snad, já nevím, 4 nebo... Jo, prostě, že to nemusí být kolem dokola. Nějakých těch 30 knihoven, ale že stačí nějakých 18 nebo 20, teď si tím nejsem jistý, já vím, že úplně dokola to být nemusí. Takže počkej, že bychom zkusili něco. Zkusíme něco za 7. Ať máme 30 furt. Efficiency 1, no tak. Lepší než drátem do voka, ale... No tak co čekat od takovýhohle levelu, že jo? Jaký žrádílko by bylo. Tak já... Co ještě zkusím... Já ještě udělám konečně tento nonce. Pumpkiny a ty. Melouny. Počkej, potřebuju vodu, potřebuju hlínu, protože to chci ještě nahoře zakrej. Tam jsem vlastně, jak jsme tam dělali ty dveře. Tak jo, tady jak jsem říkal, tak jsem si udělal tady lesík, jo, prostě. Jo, tady to prostě zakraju, no. No by to nevypadalo špatně to mít takhle vrámovaný. Ty běž pryč a tady to takhle trošku srovnáme. No ty tam být nemusíš. Tak. Ale bych, já to nem, tady to nemůžu udělat, tady prostě kopnu v oblok a už jsem tam na tom, na redstoneu. Takže já udělám tu farmu zase dole. Udělám to vedle reedů. Jo, u těch reedů jsem tam udělal takovou tu vychytávku. Já jsem sem dal half bloky a aby mi vlastně ty reedy nepadaly dolů. Takže tady si uděláme, kde to uděláme? Uděláme to tady hned vedle.
Uděláme, ať by se to kolem dalo chodit, takže tady. Tady ne. Bude to přesně tady. Uděláme kanál. Na jedné straně melouny, na druhé straně pumpkiny a je to. Tak. Potřebuju vodu. Mrkev nám tu pěkně roste, takže bychom mohli najít ty prasata už taky. Kurně, co blbnu. Ne. Takhle. A tohle si vezmu. Takže jo. Jo, vlastně já to potřebuji jenom takhle na jednu. Protože pod nima není potřeba, aby něco bylo. Takže jo. Já myslím, že dneska to bude stačit. My jsme toho docela dost udělali. Hlavně jsme udělali, tady to osvítíme takhle. Tady to tady být nemusí. Tady taky ne. Tak, ono to vypadá i pěkně, když je to v té stěně. No jo. Takže jo, ještě jsem si chtěl vzít bone meal. Tohle uklidit, tohle uklidit, ne, takhle. Já bych ho tady měl mít někde dost. Aby nám to vyrostlo, aby jsme si rovnou časem mohli zasadit další. Tady pojď. Tak. Takže jo. Takže já si myslím, že dneska to ukončím už, protože už jsme toho udělali víc než dost. Čili tady jsou rýdy, tady tohle a tamhle to. Dobrý. Já si do příštího dílu zase něco málo natěžím. Natěžím ten kobl. Takže, aby jsme měli... Jo, budu zkoušet nějaký... Pokud v příštím díle tady nebudou třeba spodní řada vajíček, tak jsem je zkoušel házet do toho, jo, do ohrady. Udělám si asi další, jak jsem si dělal tu šachtu tam dolů, tak si udělám nějakou vedle, že budu kopat stejným způsobem dolů, tím se nejvíc nabere toho koblu. Když já ho tady nemám málo, pokud vím. A v příštím díle se... Jo, mám dost. Já mám hafec, takže kdybych si vzal, dejme tomu, řadu a půl pro sichr, tak bych to tam mohl nějak pořešit. Dobrý, takže jo, takže dneska to už ukončím, protože jsem to už to ukončil asi 2 minuty. Takže v příštím díle je taky bych mohl pohnout s tou střechou. Takhle, dobrý. Koblu mám dost. Ne, laguj. Koblu mám dost, takže kobl asi těžit nebudu. Budu těžit dříví, tady několikrát budu kácet ten les, pak zase vysázím, pak zase skácím, vysázím, skácím a tak dále. A příště půjdeme teda do té NPC vesničky, která je tam, letím směrem. Tam ji opevníme, takže si budu muset udělat hodně torček, protože to tam chci pořádně osvětlit. A časem si tam uděláme cestu z railů, kterou bych asi udělal tady odsaď. Tady nevím, jestli jste typovali, myslím, že jste netypovali. Ale tady nahoře chci mít takovou nějakou rozhledničku. Jo, tady v prostředku by byl prostě žebřík. Tam by se nahoru vylezlo, pak jen tak, já nevím, aby to bylo trošku vyšší než tady střecha. A tady bych zároveň udělal asi, jak by byl tady sloup na ty, na ten žebřík, tak vlastně tady by začínaly koleje. A bych si dřepnul, cvaknul a jel bych prostě do té vesničky. Pak já nevím, dejme tomu, až bych třeba... Jestli si budu dělat někdy nějakou jinou základnu, možná v džungli, možná ne, tak bych třeba udělal tady na druhé straně další koleje a ty by vedly zase do jinam. Takže tak. Takže jo, takže příště NPC vesnička, dneska konec. Takže čus bus, čágo bago a zdarec u příštího dílu.